trápil, že ta rukavice mi zabere pět. Tak ti to budeš chladit, budeš jí to čít krytě. Já se chladí čistě na krytě. Já to má, ti to udělám. Pojď se sednout. To tak strašně bolí, hele. To je tak vlogo. Tak si lehněte, aby vám to nevím. Já musím to pořádně. Tak ti to obložím. Já ti to nebudu čistit, já se bojím. Jsi toho draka. Hej, proč to vždycky já? Ne, je zima. Hej, žiješ, chlape? Pořádně. A nějaký, pod mě. To asi žije. Pod mě třeba ucho. Ne. Ne. Nevadí, no, no, no. Srovnej mu nohy. Jo? Aha. Hlavu k nosu, aby si slyšeli, jestli se... Tvrdý? Dejka. No, měl bys ho slyšet aspoň třikrát, aby se... Kličníkost! Dejka, no, v pohodě. Žebra. To je žebra, kamo! Břicho. A teď o tým zabrojcovaný pohlavy. A na tu tvůj stranu, tak. A kontroluj záda. Tak a vidíte, jak to jde úplně lehce. Úplně lehce. A zakloň hlavu. Jak si ho, když ho má správně. A kontroluj. Můžu jít, ale nemůžu. Jak to ohoďte? Jedno. No jo, nejvíc. Můžeš se ho umět. Má to na rovně. Děláš to dobře. Jo, já. Na takové kolena. No. Au. Nebo něco prostě, abyste se prostě oddělili od sebe. A měl náramky, ty se taky měli sundat. Říkala jsem to na začátku. Já vím. Obolel to až naho. A měli jste vlastně, až jste se to dohladili a bylo by to příjemnější, tak byste ji zavřeli. A mohli byste mít ještě jednu mikinu a už byste si ji tam mohli položit jako na nos. No, aby mohla stát. Budeš Ne. Nehra. Dobrý, nastavte. A vidíš to, tohleto, co se tady vytváří, je ten pás. Ale jako by prorvetí, nebo? Ale kouká to? Kouká to.
teď bolestivý podnět. Co? Bolestivý podnět. Třeba, nebo klíční kost. No tam není. No. Já nevím kde. Tady je klíční kost. Záklon hlavy. Vezmi takhle. Záklon hlavy, pořádně můj záklon. Takhle? Takhle, vyjmi zábradu a takhle. Nazvedeš krk a to tak. Mu jako podsuneš trošku. Dobrý, dobrý, tak. Stáhneš. A pak jedeš tu naší známou osmičku přes kotník. A tím je... Ale kolik bude stát u pirátů somalskej? Bušoku máš cenu. Teď se na vás sedná, vy jde před ty záda. Obráceně. Kde je víc místa? Kde je víc místa? Ještě jen potom, když nejsou stejně, když nejsou vlastně, tak aby to... Paní to se mi. Paní to se mi. Jo. Aksus. Co má zraněného vodka? Nevím. Takže bezvědomí dýchá? Dýchá. Umíte ho ošetřit? Jo. A první, vždycky první ze vyšší. A já to ještě jenom zase jasně. Já to ty jen. Ano, malo, jo! Jo. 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 Jo, dobře to máš. Jo, a nejste, ale potom. Počkej, já mám tady kotel. Penželka? Co? Víš, nemám moc ochu na noze. No, taky to nalej. A to bude bolet. Já nevím. Bude strašně moc spálit. A Vilda může zatím ošetřit Simču. Takhle je vodu. A mělo by ne. Vojto, tady máte... Má tam nějaký šutr, ale... No, okay. Se bojím, že tady vykrvácí nějaký otevření. Jo, tady. Nahoru. A dolů. A to koleno. Takhle krásně. Začít opačně. Neutírání. Včera si s tím utíral. Svůl ten. Dáme ti to takhle zavážem, aby tě to nebylo. A dáme to takhle na srdce, aby tě ta krev už natekla. Ale zda si našla srdce. Ne, ona vrvo spadla. Dobrý, to bude dobrý. Hele, jenom vy tří. Kromě vás tří. A neděláte tě špatně? Tak, teď jsme to zavážili. Hele, my jsi takhle obložíme. Aby se tě nedostal žádný vod. Au. Jo. Tak. Jsou tu
je poranění a jedna hysterka, je to žilní krvácení masivní a berec. Jedná se o děti nebo o dospělé? Dítky okolo 14, 13. Já to musím. Já to musím. Teď čak ven. Babou a dědou. A za chvilku přijede pán doktor, on ti to ošetří, půjdeš do nemocnice, tam si můžeš hrát a potom půjdeš doma, budeš zdravá jako zítra.